A teď k mediálnímu dění na Slovensku. Novináři z deníku N zjistili, že poradcem šéfky zpravodajství slovenské veřejnoprávní televize STVR je bývalý český novinář, moderátor a manažer Petr Bohuš. Píšou o něm, že vystupuje v konspiračních médiích, často kritizuje novináře a v jednom z rozhovorů uvedl, že po televizních zprávách by prý pustil hodinu s lidmi z alternativních médií. Detaily předá Jana Ďuďáková. Bohuš kedysi pracoval pre ČT, Český rozhlas aj Teatry. Dnes má vlastný web a YouTube kanál, kde kriticky komentuje prácu novinárov a sám povedal, že ide o rozbory o manipulácii. Podľa slovenského denníka N je Bohuš známou postavou v prostredí tzv. Alternatívnych médií. Takto napríklad hovoril pred pár mesiacmi v relácii Na palete, ktorá je na zozname stránok so sporným obsahom podľa iniciatívy Konšpirátori.sk. Můj ideál je takový, že minimálně to veřejnoprávní médium by mělo poskytnout prostor všem. Každý večer v 8 hodin po hlavních událostech ve veřejnoprávní televizi by měl být dán prostor třeba hostům pořadu Na paletě. Novej šéfke STVR Bohuš v rozhovore na portáli Extra Plus, mimochodom ten je tiež na zozname Konšpirátorov.sk, zaželala, aby televíziu dala, citujem, opäť do nejakého normálu a aby si, znovu citujem, reportéri nemysleli, že zjedli všetku múdrosť sveta. Zároveň nápad premiéra Fica na zrušenie nedeľných politických diskusí označil za nie zlý nápad a niektorých novinárov nazýva džihadistami. Měli bychom přirozeně vytěsnit takzvané džihadisty jisté novinářské obce, kteří primárne chodí na tiskovky ubližovať lidem. Podľa STVR Bohuš nebude zasahovať do výberu tém ani do riadenia redakcie. Pracuje ako odborný konzultant. Telerozhlas vyzdvihuje jeho dlhoročné mediálne skúsenosti. Zaměřuje se na metodiku, vzdělávání a nastavování profesionálních a etických standardů. Nepodílí se na výběru témat, obsahu ani na každodenním řízení redakce. Sám Bohuš našu ponuku odpovedať na otázky pred kamerou nevyužil. Napísal, že by rozhovor nechal na budúce, keď bude môcť hovoriť o konkrétnych krokoch a výsledkoch. Píše, že sa nezameriava na kádrovanie či ideologické spory a že v jeho práci pôjde hlavne o workshopy, diskusiu a spätnú väzbu. Moje role v STVR je čistě odborná a externí. Usiluji o to, aby redakce s respektem k lidem, kteří v ní pracují, stála pevně na faktech ověřování a férovém přístupu, aby ji důvěřovali i ti, kteří s ní nesouhlasí.